Dneska máme hodinu slovu a chtěla bych, abyste se nejdříve zamysleli a vytvořili do vašich školních sešitů mentální mapu, tak jak jste zvyklí, na téma, když se řekne slovo jsem. Nechte proudit myšlenky, co vás napadne, když se řekne slovo jsem. Takže si uvolníte stránku nějakou, si vyberte volnou, doprostřed si napište slovo jsem a napište, co vás každého napadne. Může to být různě rozvětvené. Když se řekne slovo sen. Tady mám napsaný druhý, takže jako dobrý sny a špatný sny, tak třeba špatný jako hororový sny, že třeba se nám zdá o smrti a takhle. A právě, že dobrý jsou třeba o hezkém životě nebo o zájmech nějaký. Já tady mám třeba spánek, protože prostě je to zde. Můžeš do toho spát, ale ani nemusíš. Já tam mám třeba jako touhy, jako třeba, že prostě, že když po něčem toužíme, tak nám může o tom třeba. Ano. Třeba jako sen, že chceme, že máme jako sen třeba něco dokázat, třeba sen třeba ve věku práci objevit s koukadem. Já mám životní super. Adio. Já to mám taky rozvětvený na tři, takže mám noc, jakože tam v noci můžeme mít nějakou tu iluzi, co třeba se nám stane. Potom mám vymyšlení, to je úplně nějaká kravina, co se mi zdá. Zkus nahradit toto nesmyslné slovo. Nesmysl. Ne. A skutečné, to jak říkala Iva. Potom nějaký příběh, třeba který se mi zdá, tak to je ten, tak, který si pamatuju a který si nepamatuju, že mám často sny, že si je ani nepamatuju osobně. A potom mám sen, třeba já divadelní, teda že se chci dostat na školu. To třeba padání do neznáma. Prostě padáte do toho neznáma, prostě nevíte, ty dopadete prostě. A ne, když se mi nikoli dále. Jenny? Já to mám dost věcí, že já mám třeba k tomu bydlení, když jsem třeba o tom, jak je to bydlení, já bych myslím, že jaký tam bydlení. Potom taky nemusí být žádný sen. Někdo to tak má. Potom tady mám příjemný sny a sny o budoucnosti a přítomnosti. Třeba. A potom tady nějaké ty koníčky a ještě třeba sny o vztazích. Saša? Já to mám hlavně, jestli chci dostat do povolání nějakého chtěla. Ty jsi to bral po té éře cíl nějaký životní. Aničko? Já to mám, jako, že to může být nějaký příběh, třeba z minulosti jako dějepis, ne třeba. Já vím, že když si přijedu, než jdu spát, než přečtu, tak mě jako, že se tam zdá, že jsem špatný. Ano. Dane, co ty asi? Já tam mám třeba smýšlený místa, smýšlený postel. Co se vám může dít v tom snu, že můžu si prostě dělat, co chci. Ale co v tom se neodložené, co v tom nestačí? Prostě můžu být kdekoliv. Ani není tam žádný stupň, není tam žádný stupň omezení, třeba 18 stupňů. Aha, to jsme v jedné kategorii, mládeži další stupno, tam ano, než je povoleno. Tady bych skončil. Já vám teďka pustím písničku. Někdo z vás ji bude znát, někdo ne. Ti, co ji znáte, tak to tady nevykřikujte. Nechte prostor a pozornost věnujte té melodii, těm slovům. A potom si pustíme až k tomu ten klip. Tak kdo poznal ruce nahoru, teďka už to tam je napsané. No. Tak Honzíku? Tomáš Kulíček. Tak, co víte o tomhle zpěvákovi? Je to člověk.
Ano, není to zvíře, výborně. První je otázka herec? Splněna. Je, je to i herec? Tak, Jani? A pak. A pak, a kdože jí zpívá? Ještě je tam slyšet jeden hlas, nějaký ženský. Víte, o koho se jedná? Natálko? Bylo to správně, já to slyšela. Máme ruce nahoru. Tak, Davide, můžeš. Jeho manželka. Víš, jak se jmenuje? Ne. Jmenuje se Tamara. Já si myslím, že to je o tom, že každý má nějaké štěstí. Uh-huh. A když jsem to slyšel úplně ze začátku, tak jsem si myslela, že je to znělka z filmu Insider z Tuchlovic. Ten film neznám, to je nějaká novinka, nebo to už je starší film? Aha. Tak ale hezky jsi tam zmínil na začátku to štěstí, nebo že někdy je to takové vachrlaté. Tak, další názory. Jakou roli tam má asi ten kůň? Filipe. A jaká to cesta musí být? Je to vyloženě opravdu ta cesta nějaká lesem, nebo nějaká vydlážděná, nebo bychom si to mohli představit i trošku jinak. Lukáši? Ano, může to být cesta životem, super. Tak a vlastně v refrénu zní, že ty koně promění klus v cval. Tak když si představíte teďka opravdu reálně toho koně a poměříme z hlediska rychlosti, co je rychlejší? Kdo ví, co je rychlejší? Cval nebo klus? A Andrejko, cval je rychlejší. Takže kůň klus je nejprve pomalu a potom, když už cválá, tak ten pohyb už je rychlejší a vy, když na něm jedete, tak už, je to, už to je opravdu znát. Je tady někdo, kdo jezdí na koni? Navštěvujete třeba občas? Někdo vím, že jezdí do Miskovic? Tak, kdybychom to konkrétní trošku se snažili převést do toho života. Co tím asi třeba tímto veršem chtěla říct, Kubo? Ano, může se nám zdát, že je to čím dál tím rychlejší. Skvěle. Zůstanu ztracené malý světla, třeba se vrátí.